Já vám přeji dobré asi už odpoledne. Na hlas? Tak jo. Dobře, nebuďme. Tak já než začnu tady něco povídat, já jsem nějaký čas pracoval pro Microsoft, 8,5 roku, teď už tam nepracuju, se mě začal dělat obchodníka, už mě to tam nebavilo, ale přednášel jsem předtím pro různý školítka, jako byl GoPass, Altus Training, takže přednáším od roku 95, tak nějak. To možná některý z vás ještě nebyli na světě, což je trošku smutný pro mě. Tak, proč jste tady? Prosím vás, proč jste se přišli podívat na nějakého magora, který dělal 8,5 roku v Microsoftu? Co očekáváte, že se dozvíte, nebo třeba nějaký názory k tomu? Tyhle čtyři vím, proč jsou tady, protože přišli prudit. Stejně tak, jako já prudím je, když oni přednáší. Protože tam už nedělám, jak jsem zajímavější. Super, ty vole. Já se pak půjdu rozbrečet někam, vybrečet to. A já když jsem tuto přednášku už jsem dělal několikrát, tak většinou jako, že lidi jako, že chtějí přednášet a to a jako proba, proč chcete přednášet třeba? Napadlo vás to někoho? Nebo víte, proč lidi jako já nebo David Grudl přednáší? Říká se tomu, prosím vás, egotrip. Tenhle ten termín, jestli si dobře pamatuju, vymyslel největší egotripista mezi přednášejícíma, kterýho nevím, jestli budete znát, on už plno let nežije v České republice, odstěhoval se do státu. Kdo z vás zná Toma Krchu z Adobe? Jeden člověk. Největší egotripista, kterýho jsem kdy zažil. Prožil jsem s ním několik úplně fantastických přednášek. Úplně nejlepší byla v Ostravě na barcampu. O tom ještě budu tady vyprávět, o ostravském barcampu, protože to byl velmi zajímavý zážitek. Že většina přednášejících, co znám z mýho oboru, jsou prostě normálně úchylní exhibicionisti, já mezi ně patřím, si dělá mi to dobře. Představte si, místo toho, abyste dělali něco rozumného, tak tady sedíte, že jo, a posloucháte moje moudra. Tak jo, tak začneme. Já to mám připravený tak, že to je od toho, co se děje před přednáškou, jak se to organizuje, co se pak děje na přednášce, co se potom děje po přednášce. Tak já tady mám napsáno, že je třeba nepodceňovat přípravu. To samozřejmě je velmi důležitý nepodcenit, ale je samozřejmě naprosto běžný, že když si myslíte, že jsem dělal tyhle slajdy. Včera večer? Zblbnete. Ráno taky ne, asi před hodinou jsem je dělal. Respektive vzal jsem starou přednášku, jenom jsem ji přejmenoval. Že jo. Ta příprava, pak časem, když člověk přednáší dlouho, tak se dostane do takového toho stavu, kdy na to začne úplně kašlat a je to hrozně vidět. Já jsem si tímhle s tím obdobím taky prošel, pak jsem zjistil, že úplně nejjednodušší, co člověk může dělat, je si tu přednášku dělat jednou pořádně a pak ji recyklovat, furt jí omíla dokola. Tohle vyprávím už po čtvrtý. Tak to největší peklo jsou ty lidi, kteří jsou v tom sále. To je to, co se označuje jako audience a vypořádat se s audiencí je opravdu úplně extrémní problém, na druhou stranu jsou s tím nejlepší zážitky potom. A ta audience, v první řadě pro tu audienci musíte mít správný obsah. Když máte špatný obsah, tak tam můžete dělat jako na hlavu se stavět, což tady dneska nepředvedu asi. Ne, asi ale zcela určitě se na hlavu stavět nebudu. A je to prostě špatně. Vidíte, že vás ty lidi vůbec neposlouchají. Úplně naprosto nejlepší zážitek s audiencí, který mám, tak jeli jsme přednášet do Olomouce na tamní vysokou školu, jak se jmenuje, a domlouval to kolega, nebo respektive pro kolega, jako že to tam prostě paní rektorka nějak zařizovala. Jsme přišli do toho sálu a najednou koukáme a v sále sedělo 120 slečen učitelek budoucích. A tak já jsem měl nějakou rozumnou přednášku o programování Silverlightu, jak jsem říkal, to asi ono nebude, jak jsem to nějak rychle předělal. No ale kolega měl úplně fantastickou přednášku, kterou jako fakt ty lidi, jako ty posluchači žrali. Jmenovalo se to Windows Vista Security Internals. Doteďka nevím, o čem to bylo, protože jsem to vůbec samozřejmě nerozuměl. Ať si představte, že vám v tom sále sedí 120 slečen. Jako byl to hezký pohled. Oni si ty lakovali ty nechtíčky si, že, tím pilníčkem, ten mobilek u ucha. A jsem si říkal, jak, proč se to si neseberou, neodejdou. Protože tam bylo asi tak 8 lidí, kteří jako tomu rozuměli. No ona nám paní rektorka chtěla udělat radost, takže to měli nakázaný a měli za to zápočet.
jako super. Sází sám, tohle to stane, tak je to fakt peklo naprostý. Ještě se k tomu dostaneme. A dávejte si hrozný bacha na to, co říkáte, nikdy vědomě nelžete. Dřív nebo později tam bude někdo, kdo bude vědět, že lžete, a občas jsou lidi, kteří mají potřebu vám to říct nahlas. Takže není opravdu dobrý lhát, ale prostě nás neříkám vám tím, že musíte říkat celou pravdu. Já jsem málo kdy říkal celou pravdu, protože člověk přece jenom věděl něco třeba víc dopředu, než věděli ty lidi, věděl, že jsou tam nějaký problémy. Není třeba prostě o tom mluvit. Samozřejmě blbý je, když se vás na to někdo zeptá, ale i to jde vyřešit, ještě se k tomu dostaneme. Co je docela vtipný, to jsme občas dělávali, že prostě se dělala akce a teď vám někdo poslal slajdy, hele, prostě přišly slajdy, hele, takhle to uděláš, jasně, a jako slajdy mám, tak proč bych se na to díval, že jo, to je ta příprava. A teď najednou prostě jedete ty slajdy, mluvíte k těm lidem a teď už prostě o něčem vyprávíte, překliknete, je tam úplně jiný slajd, než jste si mysleli. Takže mluvíte o něčem úplně jiným, případně vůbec nevíte, o čem ta prezentace je. A tomuhle z tomu se potom říká PowerPoint karaoke. Vy prostě jenom překlikáváte a čtete, co tam je napsáno. Že vůbec nevidíte, jste to v životě tu prezentaci neviděli, nebo jste ji viděli den předtím v hospodě optimálně. A co se týče softwaru pro prezentování, tak jako je super s tím umět trošku zacházet. Já vím, že lidi jsou občas překvapený, že najednou si pustí něco, a ne, ať už je to v PowerPointu nebo v čemkoliv jiným, a že najednou na obrazovce mají něco jiného než za zádama. Že oni tyhle softwary umějí takový, říká se tomu presenter view, kdy si prostě pouštím něco jiného pro sebe a něco jiného pro lidi. Pak jsou překvapený, že to neumějí vypnout a rozhodím to, že projekci jim to rozhodí na dvě obrazovky. Tak je dobrý se s tímhle naučit. Pak je taky dobrý vědět, že lidi většinou umějí číst. Jo, zažil jsem plno přednášejících. Software pro prezentace. Osnova, musíte s tím umět. Lidi umějí číst. Záloha PDF. No, vy se tlemíte, ale viděl jsem to mnohokrát jako na velmi prestižních jako konferencích tohle. A co se týče té zálohy, ještě tady budu mluvit o selhávání techniky a těchto z těch věcí. Je dobrý tu prezentaci mít jednak optimálně na víc místech, někde vyzálohovanou prostě v cloudu, jako mít to, že na třech disketách je dost blbost, to je čtečku na diskety, už ani nevím, jestli mám doma, ale každopádně je dobrý třeba tu prezentaci si vyexportovat do PDF, to se vám může stát, což nesnáším, když si nesmím připojit vlastní notebook. Jo, i takový jsou akce, kde prostě nemůžete mít vlastní notebook. Nebo z jiného notebooku se pouští prezentace a vy třeba si nějaký ukázky, dema děláte ze svého notebooku, jak se mezi tím přepíná, tak je dobrý mít tu prezentaci v PDF-ku. Této PDF-ku máte velkou šanci, že otevřete v té podobě, v jaké předpokládáte, takřka na čemkoliv. Jo. Úplně super je, když uděláte si prezentaci v PowerPointu a pak ji otevřete v LibreOffice. Jo, to většinou dopadne naprosto tragicky, v obráceně úplně to samý. Vlastně rozhodí se vám to jiný fonty, to PDF je na tohle mnohem spolehlivější. Jo, prosím vás, kdo z vás si dělá takový, kdo z vás někdy dělal prezentaci, Preci se to jmenuje, na internetu? Prezi, kdo? Přihlašte se. Vy jste fakt sebevrazi. Nikdy takový, nikdy to nedělejte, pro Boha. Největší blbost, jakou můžete udělat. Jednou nebudete mít internet. Budu o tom ještě mluvit. Nedělejte to, věřte tomu, že ne. Tak. Já jsem primárně v Microsoftu přednášel o nějakých technologiích pro vývojáře, což bylo takový to, že člověk měl o den víc na naučení se nějaký technologie, než ty lidi, o kterým potom přednášel. Takže takový ty sebevědomí speakři v Microsoftu, jako jsem byl já, jsou asi tak hodinu, možná dvě před váma většinou. Jo, protože ty informace jsme dostávali hrozně pozdě. Tak, ale prostě ta praktická ukázka, prostě, že když je super vyprávět o nějakém programování, když to těm lidem neukážete, tak je to dost naprd. Že jo? Takže jsme dělali věc, co se označuje jako demo. Nějaká praktická ukázka. Zase u těch praktických ukázek je velká šance, že se vám něco nepovede. Jo, prostě, tak teď si program spustíte, zmáčknete, že to F5 pro spuštění toho programu a neděje se nic, nebo vám tam vyběhnou chybové hlášky, nebo vám to sestřelí počítač. Tak v celku běžná záležitost.
tak je dobrý mít třeba, pokud opravdu na tom záleží, mít minimálně to demo nascreenshotovaný, nebo prostě mít udělanou nějakou zálohu, ještě se k tomu dostaneme. Úplně nejlepší, co můžete udělat, je si na tyhle věci pořídit takzvanou demo monkey. A demo monkey je osoba, která dělá ty dema za vás. Protože demo je to, co se může rozbít. Takže vy jste prostě ten přednášející pán Bůh, který o tom vypráví, jak je to super, jak to funguje. No a pak nějakému jinému blbci to padá, že jo. Na tohle jsme měli jednoho kolegu, který pracoval pro vývojový týmy ve státech. A ten měl úplně neuvěřitelný prezentace. Dělal. Vždycky měl demo monkey k sobě. Jedna prezentace byla o tom, že svou demo monkey, nebo toho chlapce, nutil mluvit ve verších. A když neodpovídal, když to demo nebylo veršované, tak ho hrozně, že jo, bylo to nahraný všecko, ale úplně perfektně připravený, hrozně drbal. A jeho nejlegendárnější prezentace bylo, když mluvil o technologii SOAP. Technologie SOAP je nějaký posílání zpráv mezi serverama, ale SOAP je anglicky také mídlo, takže on celou přednášku ležel ve vaně plné pěny. A samozřejmě měl svojí sebou demo monkey. Takže demo monkey na takovýhle věci je docela super, protože pak je za blbce někdo úplně jiný. Bohužel já jsem demo monkey byl dost často. Tak. A audience, jaký musí odpovídat styl prezentace? Těch stylů prezentací nebo těch přednášek, já tady mám vypsané jako 4, určitě byste našli jich víc. Přednáška, to je to, co tady předvádím teďka já. Takže já mluvím, vy zbožně posloucháte a přijímáte moje moudra. A pak jsou, tomu se většinou v angličtině se tohle označuje jako talk. Pak to, co já tady označeno jako dialog, v angličtině se používá výraz chol talk, chok, křída, jako povídání s křídou, tak je to většinou nějaká malá skupinka lidí, kde vlastně to téma je daný nějaký téma, ale je to spíš nějaká diskuze. Takže není to klasická přednáška, spíš se tak jako něco řeší, nějaký problém. Tohle to byly hrozně oblíbené přednášky, pokud jste měli šanci se třeba dostat k lidem z nějakých vývojových týmů, který fyzicky, já nevím, třeba vyvíjeli Office, že člověk opravdu jich mohl ptát na věci, co to tam jako, co to bylo tohle. No, tak jsme tam nějak zapomněli něco zakomentovat, nebo tak, stane se. No to se smějte, já jsem měl mobilní telefon. To bylo, když jsme testovali Windows Phone 8. Na nějaký chlapci zapomněli odkomentovat tlačítko pro přijmutí hovoru, takže vám zvonil telefon a tím to taky skončilo, že? Praktické cvičení, to se někdy označuje jako hands-on laby, to je typ přednášky, kde vlastně vám někdo osvětlí problematiku v pár větách, vy pak sedíte typicky u svýho počítače, nebo může to samozřejmě, nemusí to být jenom u počítače, můžete sedět, já nevím, u šicího stroje, a máte návod za první, za druhý, za třetí, co máte dělat. A vlastně zkoušíte si to sami. Tyhle ty praktické cvičení neboli hands-on laby zase jsou hodně populární, když si, to je opravdu, že se něco máte šanci naučit. Je to něco, jako byly cvíka na vysoké škole. To je to velmi podobné, že prakticky řešíte nějaký problém a máte tam kruce někoho, kdo je vám schopen pomoct, když se prostě zaseknete. Dělal někdo z vás online přednášku? Ne? Boží. Sedíte zavřený v malé místnosti většinou, čumíte do zdi a vyprávíte něco lidem, kteří jsou připojeni na online. Že vůbec nevíte, jestli vás poslouchají. Zpětná vazba, nula. Blbě větraný jsou většinou ty zasedačky tohohle z toho typu. Jo. Děsný. Tohle opravdu jsem dělal úplně ukrutně nerad. Ale dělali se dost. Tak. Co se týče oblečení, zase je to celý o audienci. Jednou mě donutili přednášet ve obleku a to jsem myslel, že chcípnu. Já za celých 8,5 roku, prostě mám jeden oblek, mám ho 15 let. Jako novej, kdybyste někdo potřeboval. Já už se do něj teda nevejdu moc. Jednou jsem za celých 8,5 roku v Microsoftu jsem měl na sobě oblek 3x. Jednou celý den, a to jsem opravdu myslel, že toho kolegu zabiju, co to vymyslel. To byla přednáška, to byla nějaká konference pro Unicorn. No, doděsný ten oblek, to je to hrůza. Je dobrý se oblíkat tak, aby vám to bylo pohodlný. No, když vás někde něco škrtí, že mě dřela košile do krku, když trošičku jsem přibral, že tu košili, kterou má taky 15 let, tak mi asi o dvě čísla menší u krku už. Je to fakt nepříjemný, to vás to hrozně odvádí od pozornosti, od toho, co děláte, že vás někde něco škrábe, někde vás to tahá.
a tak dále. Já jsem zvyklý u přednášení hodně pochodovat, z čehož mají hroznou radost kameramani vždycky. Tak je dobrý mít nějaký pohodlný boty. Jo, opravdu vzít si boty na podpatku. Na přednášení jako, ne, jako hezká nožička, ale není to dobrý nápad. Protože se v tom, že chce to vlastně opravdu pohodlnou obuv. A pokud dopředu víte, ještě o tom, zase budu tady o tom mluvit později, pokud dopředu víte, že tam bude k dispozici takzvaný klopový mikrofon, to je ten, který se vám chytá na klopu, tak je opravdu blbý nápad brát si tričko. Tady si to nemáte za co chytnout, nebo když vám to takhle tady někde chytnou, jak se protáhnete, že mikrofon odletí. Málo kdy mají, normálně se to dělá ještě tak, že tam je magnet, že vám chytají to magnetem, ale to mají málo kde, většinou je to na tu klipsu. Takže potřeba mít nějakou košili nebo aspoň tričko s límečkem, podtáhnout vnitřkem, aby ten klopák šel dobře chytit. Teď mluvím speciálně k ženám. Prosím nás, oblíkejte se tak, aby to zbytečně neodvádělo pozornost. Mám s tím úplně, když jsem byl přednášet, s tím mám nejlepší zážitek, když jsem byl přednášet v Londýně na campus party, kterou tam používalo O2, tak to bylo ve sportovní hale, bylo tam relativně chladno a přede mnou přednášela holka, která byla krásně rostlá, měla krásný upnutý tričko a neměla podprsenku. Vůbec nevím, o čem mluvila. Vůbec. Byla jí zima, vůbec nevím, o co šlo. Myslím, že v tom sále to nevěděl vůbec nikdo, ale jako snažila se, bylo to asi zajímavý, ale... Nějaký tmavý asi. Bylo to ale moc hezký, to bylo fakt pěkný. Dávejte si na to strašný pozor. Jo, je to prostě... Já to nemůžu. A myslím si, že no, všichni jsme stejní. Pro pány bacha na saka, když si sednete a nerozepnete si knoflíčky, tak vám sako vyjede asi takhle sem. Jo? A vypadáte jak totální blbci. Tak. Mé oblíbené téma, selhávání techniky. To selhání techniky může být pro nás naprosto fatální záležitost. Jednou se mi stalo, to bylo, když jsme měli Windows Vista, měli jsme na to tablet takový s dotykovou obrazovkou, tablet PC od Toshiby to bylo, a aby nám na tom Vista fungovali, tak jsme měli od Toshiby speciálně upravený BIOSy. To se vyznačovalo tím, že ten počítač občas se odmítnul připojit k projektoru. Některým projektorům se prostě odmítnul připojit. A jako je úplně super, když máte mluvit hodinu bez techniky. Jo, prostě bez projektoru, bez počítače, bez ničeho. Jo. Jde to zvládnout, to musíte být na to připraveni. Tak. Tohle je nějaký krásný, nevím, říkám techniku, otestujte, tady jsem to samozřejmě viděl dneska poprvé. Tohle to se většinou týká nějakých větších akcí, když budete prostě mluvit na nějaký větší akci, kterou třeba spolu pořádáte. Tak tam je naprosto klíčový mít lidi, jakoby mít podchycený lidi od techniky. Když se nám něco rozbije, tak abyste věděli, kdo je za to zodpovědný. V životě neopravujte techniku sami. Jo? Prostě je tam vždycky někdo, kdo je za to zodpovědný, ten by to měl řešit, když se vám to stane během přednášky, nevím, přestane fungovat projekce, jedete normálně dál a musí to řešit někdo jiný, tamhle sedí. Že jo? U většiny akcí, na který se dostanete, tak jediný, co tam budete mít VGA konektor, nic jiného. Si připojí na VGAčko. Jakmile máte cokoliv jiného potřebujete, tak si to buď přivezte vlastní, nebo to těm lidem musíte prostě říct, té technice říct dopředu. My jsme plno akcí dělali s firmou PromoPro, která byla z hlediska jakoby toho servisu technického, to nejlepší, co bylo v České republice. Jo, AV Media jsou hodně dobrý, ale PromoPro, to, na co my jsme potřebovali, tak byla naprostá špička. Už jenom kvůli tomu, že s náma vždycky jezdil stejný tým techniků, takže tím, že jsem tam byl těch 8,5 roku, jsem všechny ty techniky tam znal, ty se tam netočily, byly to pořád ty samý lidi. A věděl jsem, že cokoliv budu potřebovat, tak jsem věděl, že to mají, že to umějí zařídit, že prostě vědí, co dělají ty lidi. Jo. Takže tohle je strašně důležitý, hlavně prostě na velkých akcích. Jo. Pokud je to nějaká punková akce, tak jako třeba s Barkem, takže prostě něco nefunguje v pohodě, ale pokud děláte prostě akci pro 1000 zákazníků, tak tam to prostě musí opravdu zařezávat a ta technika je tam strašně kritická.
Většinou se používá teda nějaká projekce, to je to, co tady vidíte, tak samozřejmě velký problémy byly v době, kdy začínali Windows 8, protože na Windows 8 se ukazovala nějaká nová funkcionalita, jedno z toho se jmenovalo, To je jedno, mohli jste si prostě v tom novém uživatelském rozhraní, jste si mohli vedle sebe pustit vlastně jakoby i na tabletu, jste si mohli vedle sebe pustit dvě aplikace. Vím, že tohle fungovalo jenom v rozlišení 1366 na 768. Důvod byl velmi jednoduchý, minimální rozlišení bylo na 1024x768, když se tam odečetly nějaké hodnoty, prostě takhle to vycházelo. Jo, technický důvod, nic jiného. Takže třeba byl velký problém s technikou, že když jsme dopředu nenahlásili, že potřebujeme projektory s vyšším rozlišením, protože typicky, co vám ty projektory, který vám prostě pučí kdokoliv, z těch firm je tady mraky, tak většinou mají rozlišení maximálně 1280 na 1024. Jo, cokoliv vyššího je nad standard a není to úplně běžný. Takže pokud víte, že potřebujete ve velkém rozlišení, musíte to říct dopředu a ta technika vás bude stát výrazně víc peněz. Třeba v Praze je jediný sál, který má fixně zabudovaný Full HD projekci, tak je technická knihovna nahoře v Dejvicích. Ale tam o tom musíte vědět, že to tam mají a musíte si říct, aby vám natáhli prodlužovací kabel. Jo, jinak tam prostě máte úplně trapnou projekci 1024 na 768 a to je vlastně hrozný, je to ošklivý. Ale to Full HD v té technické knihovně je úplná bomba. Jsem přednášel strašně rád kvůli tomuhle tomu. VGAčko je jasný. HDMI je už teďka běžnější, ale ne tak častý, že spíš budete mít na notebooku HDMI vy, než HDMI bude mít někdo vytažený prostě pro projektor. Takže nevím, jestli zkoušel někdo z vás sehnat redukci HDMI na VGA? Jak jste dopad? Blbě, je to drahý, většinou nefungujou. Tak, prosím vás, nejjednodušší řešení se jmenuje USB grafická karta. Stojí to tisícovku ve všech, ať koupíte jakoukoliv, tak je tam stejný chip, display link, že vám to bude fungovat na jakýkoliv platformě a je to velmi spolehlivý. Takže je dobrý mít s sebou nějaký redukce. Samozřejmě mekaři, DisplayPort, i když s tím jsem si hrozně naběh u nás ve firmě, tam máme všude DisplayPorty a nikde není VGAčko zase. Tak. Audio. Zase nenávidím to, co držím v ruce. Tomu se říká ručka. Ručka je ten nejhorší mikrofon, co vám můžou dát do ruky. Jo, protože když s tím neumíte zacházet, tak většinou pak člověk se, že ho zamyslí a mluví tamhle, nikdo nic neslyší, nebo pak začne, že ho vysvětlovat. Je to paráda, občas vám to vlítne z ruky, nebo to přesně přeženete. Takže tohle je opravdu nejhorší mikrofon, co můžete mít. A hlavně nemáte volný v obě ruce. Což třeba pro lidi, kteří potřebují něco na tom počítači ukazovat, může být velký, velký problém. A víte, co je Madonna? To je za uši takový to, jak se dává. Většinou to máte, že ho před pusou. Občas se dávají mikrofony na čelo, což je peklo. Jo, to mají zpěváci dost často, mají mikrofon na čele přidělaný. Jo. Na Madonu, Madonna je dobrá, bohužel při dlouhým, když dlouho mluvíte, pokud máte prostě nějakou delší přednášku, čímž myslím dvě a více hodin, tak Madonna bolí. Jo, bolí to na uši, není to úplně příjemný na dlouhodobí. Klopák, o klopáku už jsem tady mluvil, to je to, co vám dávají prostě na tu klopu. Problém klopáku je, že když ho máte, má to většinou chycené někde tady, takže když dáte hlavu na stranu, tak může hůř brát. Jo. Já mám nejradši Madonu. Ty klopáky musíte na to mít v oblečení a musíte si dávat pozor, abyste se točili celým tělem. Jo. Co se týče ještě té ručky, tak pokud na ní nejste zvyklí, neumíte s ní pracovat, tak úplně to nejjednodušší, co můžete udělat, vy budete vypadat jako úplný blbci. Opřít si ji v obradu. Protože pak jenom to držíte takhle a i když hejbete hlavou, ručka jde s váma. Jo? Vypadáte jak idioti, ale pořád mluvíte do mikrofonu. No a samozřejmě ručka s kabelem, to je zážitek. No. Tam je potřeba si udělat takový to, jak jste viděli, jak starší generace viděli zpěváky, který měli ručky s kabelem. Tam si to omotávali kolem ruky. Jo, je to dobrý kvůli konektoru, jo, aby se vám to někde nevyčvachtalo. Tak. Je úplně super začít mluvit do hluchého mikrofonu, takže většina mikrofonu má tlačítko, které se jmenuje mute, tak je dobré vědět.
v jaké má být poloze, případně být domluvený se zvukařem. To je dost často, vás zvukař navlíkne do mikrofonu, abyste mu na ty jeho hračky nešahali, já to úplně chápu. Jste odmutovaný, ale jste stažený na mixážním pultu, na takzvaných šavlích, to jsou takový ty tahový potenciometry. Zapomeňte, že budete mít k dispozici výstup z PCčka. Jo, to je velmi, velmi neobvyklý na audio. Tak zase je to potřeba hlásit dopředu, případně být připravený na redukce, protože většinou, pokud je tam natažená profi technika, tak ty konektory, to jsou takový ty tříkolíky, jestli jste to někdy viděli. Takový masivní tříkolík to je. Tak je dobrý mít redukci z 3,5 jacku na tuhle z tu hrůzu třeba s sebou preventivně. Tak internet, proto jsem se ptal na prezi nebo preci, nebo jak se to jmenuje, sebevražda, naprostá, být závislá na internetu. Pokud máte prezentaci, která je závislá na internetu, což třeba mně se stávalo hodně, to jsem přednášel, poslední 2 roky jsem přednášel hodně o cloudových technologiích, cloud se bez internetu ukazuje fakt blbě, věřte tomu. Tak je dobrý mít třeba tu prezentaci nahraný jako video, nebo to mít nascreenshotovaný, aby v případě, že prostě ten internet selže, abyste měli nějakou zálohu, nebyli jste za úplný blbce. Docela pomáhá mít i nějaký dobrý datový připojení na mobilu. Tam je samozřejmě velký riziko, zejména v nových budovách, které jsou železobetonové, že sice před barákem máte LTE, krásně rychlý, vlezete do baráku a jste sotva na edge, že jo. Mám pocit, že to je problém této budovy trošku, hlavně na chodbách. Pak je ještě taky výborný, že si vyžádáte dedikovaný internet pro přednášející. Oni vám řeknou, no jasně, dedikovaný internet znamená, že tam máte přitažený kabel z nejbližšího routeru a na tom routeru je napojená Wi-Fi, která je free pro všechny účastníky. Ale máte dedikovaný internet. Prezentační techniky je prosím vás obrovské množství. Jo, to, co držím v ruce, tomu se říká clicker. Nevím, česky se tomu říká asi ovladač prezentace, jak tady mám napsáno. A co je velmi příjemné, když máte takzvaný příposlech. Znamená, když já tady takhle pendluju, tak bych tady někde mohl mít třeba z televize, abych viděl, co mám vlastně, co promítám. A tohle to jsem viděl, když jsem byl na jedné akci Microsoftu, kde přednášel nám Steve Ballmer. Tak Steve Ballmer byl jako živý človíček, to byl. Tak ono jako opravdu hodně chodil. A kolem celého pódia, to bylo obrovský pódium s takovým molem dopředu. Tam bylo snad 15 televizí na příposlechy. Já bych prostě věděl, na kterým je slajdu. Pokud pracujete s víc notebookama, tak je dobrý mít sebou nějaký rozbočovat, abyste to přepínali, museli přetahovat kabely. A je super, když přijdete k člověku od techniky, zeptáte se, nemáte nějaký VGA splitter nebo VGA. Cože to je? Tak to prostě víte, že jste ve velkém maléru. Jo, stalo se mi to mnohokrát, že ten člověk od techniky vůbec nevěděl, co po něm chci a že něco takového vůbec existuje. Jo, problém. Víte, co je vizualizér? Wall Vision se tomu taky říká anglicky, nebo overhead projector. Je to kamerka na nějakém stojanu, kde můžete ukazovat malé věci. Jo, já to mám, jestli jste byl někdo na mojí přednášce o Arduino, já to mám postavený z prkínka na maso z IKEA. Je to boží věc, když třeba chcete ukázat něco na mobilu. Jo, nebo prostě nějaký drobný věci, třeba výrobky, nějaký šperky byste chtěli ukazovat. Je to super, je to opravdu super věc, jestli to schopný krásně ukázat. U těch vizualizérů je potřeba dát si pozor, že ty profi vizualizéry, které jsou někde namontovaný, tak mají většinou brutálně mizerní kamery, protože je to docela drahá věc, jaký vizualizér. Takže je občas jednodušší si vzít opravdu kamerku, dát si normální webovou kameru, dát si třeba nějaký stativ nebo na něco, abyste ji měli fixní a mohli jste snímat to, co máte na třeba na stole položený. Tak, jdeme prezentovat. Před tou prezentací je dobrý si všechno přepravit z hlediska toho, abyste měli třeba spuštěný software, který potřebujete pracovat. Jo, jako je úplně super, když vyprávíte o nějakým novém produktu, jak je boží, teď ho spustíte a on startuje prostě několik sekund. Že jo. To prostě všichni, Microsoft, že jo. Všichni začnou smát. Pak jim člověk řekne, že to je psaný v Javě, tak stejně je to naše vina, to byla vždycky všecko. Takže je dobrý si prostě pospouštět, co potřebujete. Pokud cítíte nějakou nervozitu před tou přednáškou nebo prostě nějaký trošku stres, tak je dobrý nějak se trošku nabudit.
Jo, vím, že třeba s kolegové si dělali nějaký, že si třeba udělali jenom pár dřepů, nebo si taky někde poskakovali v zákulisí, takže nedělejte to na pódiu, budete vypadat jak blbci. Jo, aby prostě se trošku jako sklidnili, respektive dostali ten organismus do nějakého prostě lepšího, do nějakého lepšího stavu. Pokud mluvíte dlouho, je dobrý mít po ruce nějaký pití. Mně se nejvíc osvědčila neúplně studená, lehce vybublaná Coca-Cola. Fuj, někdo říkal. Jo, tak já neříkám, že to je dobrota, ale jsou tam dvě základní věci, které nás všechny udrží při životě. Cukr a kofein. A když zase máte dlouho mluvit, jo, tak prostě je to věc, která jo, vás trošku nakopne, že tam nejste jak chodící mrtvoli. A ten kofein i doma jako dobrý, jako dobře se chová na hlasivky, že prostě ten člověk je rozjetejší, rozvláčnější. Prostě je to dobrý, ta Coca-Cola. Blbý je, že ten kofein je hodně močupný, jak to nesmíte přehánit. Důležitá věc je seznámit se životním prostorem. Takže třeba tady vím, že mám schod a je dobrý na to nezapomínat. Spadnout z pódia je strašně snadný. Jo, viděl jsem to mnohokrát. Jo, jako je to paráda, že vám člověk zahučí, většinou ten problém bývá vzadu. Že, třeba, když přinášel jste někdo třeba v divadle? Dost často v divadle máte tu zadní stěnu a za ní je volný prostor. Že uděláte krok dozadu, prostě zmizíte za závěsem. Není to úplně optimální. Naprostý peklo jsou kabely na zemi. Jo, že jste vykopnete si kabel z projektoru nebo něco takového, že je potřeba si jako vědět, co tam kde máte, dát si třeba židli pryč, když víte, že nebudete potřeba si odsunout židli. Jo, je to, vyhnete se potom prostě nepříjemnostem, dostanete se prostě do nějakého rauše z toho, jak prostě vás ty lidi žerou a pak si tam někde dáte akorát tak na hubu. Pak je taky paráda, když vám lidi píšou po mesíku něco, jako tak co vole, kde si přednáším, pozdrav lidi v sále. Dobrý den, půjdeš večer na pivo. Stalo se mi tohle s mnohokrát, jo, takže je dobrý si na tohle dávat pozor. Tak. O životním prostoru jsem mluvil, tady ještě přemýšlím. Ne, to bylo asi všechno, co jsem vám řekl. Práce s tělem, tohle je nějaký podle mě trošičku trénink. Většinou se to řeší tak, že když nevíte, co máte dělat, pokud zrovna nemáte tuhle hruzu v ruce, tak je nejjednodušší se prostě chytnout takhle trošku před tělem, jo, a povídat. Jo. Co je důležitý, já to teda zrovna teďka moc nedodržu, protože jsem nějaký zamýšlený, tak je udržovat oční kontakt s lidma, prostě dívat se na lidi, nedívat se, jo. Je to dobrý nápad, prostě občas na ty lidi kouknu, že tam ještě vůbec jsou. Já jsem měl jednoho kolegu, který když byl úplně v největší extázi, když přednášel, tak chodil po pódiu a koukal se do stropu. A to jsem věděl, že je prostě úplně v největším rauši, co může být. A gestikulace je velmi důležitá. A většinou ta gestikulace musí nějakým způsobem vycházet z vás, prostě, aby ty gesta odpovídaly tomu, co říkáte. Je docela zajímavý, existují, slyšeli jste někdo o shakespearovských gestech pro herce? Jsou to nějaký pohyby, já jsou asi čtyři, učí se to na herectví a je zajímavý, že to gesto, když uděláte nějaký gesto rukou, tak je automaticky provázený v podstatě podvědomně změnou intonace hlasu. No, schválně se na to zkuste někde podívat, je to docela jsem blízko, okraje. Je to prostě, you are welcome, jak by pravil Sheldon Cooper. Je docela zajímavé se na tohle z toho podívat. My jsme měli školení od německých trenérů, pokud v České republice tohle z toho nikdo nedělá, kde to školení těch presentation skills bylo, že tam byl člověk, který dělal vyloženě presentation skills, ale měl k sobě paní, která učila herectví. A byla to vlastně kombinace tělen z těch dvou věcí, bylo to neuvěřitelně zajímavé, bylo to nejlepší školení na presentation skills, který se mi dostalo. Bohužel v České republice tohle nikdo nedělá, nejbližší jsou Němci. Tak, otázky z publika jsou velmi záludná věc, která vám totálně může rozbít přednášku. Jo, ale jako úplně totálně.
Pokud víte, že nechcete ty pravidla, že nechcete prostě ty otázky nějak řešit, tak je dobrý dát hned prostě nějaký pravidla na začátku. Úplně nejjednodušší, co můžete udělat, je, když nechcete, aby se vás lidi ptali. Říct jednoznačně na začátku, prosím, otázky si nechte na konec přednášky, pak je vyřešíme, bude dostatek času a najednou na konci přednášky ten čas není, že jo? Já se omlouvám, já jsem přetáhl, už další ten, nashledanou, nebo odejdete. A je to úplně v pohodě. Jo. Je to nejjednodušší, jak se vyhnout otázkám. Pokud už ty otázky akceptujete, tak je musíte mít naprosto pod kontrolou. A jako nejlepší je, když vám v publiku sedí nějaký vyučující z vysoké školy, který má prostě fakt pocit, že je chytřejší než vy a má vám potřebu to sdělit. A mluví úplně nesmysly. Tohle se nám stalo mnohokrát. Úplně nejlepší byl pan učitel. My jsme říkali, pane učiteli, před těma jeho studentama toho strašně štvalo, protože já nevím, co on byl nějaký HKRDTN. Jak si na to potrpěl. A vždycky, pane učiteli, tak to není. Jo. A on začal vždycky tím, já jsem četl na serveru, teď jmenoval nějaký obskurní server fanatických odpůrců Microsoftu. A tam psali. A říkali, no víte, to tak jako úplně není, protože je tak a tak, jako to. No, to byla opravdu rozmluva. Myslím, že jsme dost udělali malér manželce Jirky Koska, která nás tam pozvala do Liberce. Každopádně je potřeba mít ty otázky pod kontrolou a pokud někdo prudí, tak naprosto nekompromisně ho sejmout. Ať prostě mlčí, že tam prostě to jsem musel udělat jednou jedinkrát. Shodou okolností to bylo v Praze na Felu. Jo, vlastně musíte to udržet vždycky pod kontrolou, protože vy jste ten, kdo to vede tu přednášku. Tak. Krize. Všechno prostě musí odpovídat audienci. Je úplně super, když přijedete do Košic, to jsme jednou s kolegou letěli do Košic, letadlem 2 den před, spali jsme tam 2 noci, takže dovedete si představit, co to stálo. A na přednášku na vysoké škole nám přišlo 12 lidí. Pak nám jednou přišlo 11 lidí, to bylo ve Zlíně, a z těch 11 lidí bylo 6 lokálních organizátorů. A v obou případech problém bylo časování. Jednou to bylo, že to bylo v pátek odpoledne, to bylo v tom Zlíně, byl pátek odpoledne a byli tam pouze studenti dálkového studia. Super načasování. Myslím si, že kolegu zabiju, který to organizoval. A v těch Košicích, tak tam to bylo něco jako uprostřed nějakých prázdnin a ještě tou dobou v Košicích bylo asi 6 dalších akcí. Jo. Super časování. Dávejte si bacha na veškerý jako věci typu olympiády, mistrovství v čemkoliv. Jo, lidi nechoděj na akce. Pokud děláte akci pro nějakou skupinu lidí, která je zvyklá jezdit auty, třeba nějaký vyšší management, oni nepojedou tam, kde se nedá zaparkovat. Věřte tomu, že nepůjdou na akci, kde nemůžou zaparkovat. Jo, i kdyby to parkoviště mělo být 200 metrů, ne, daleko všecko. V budově výtah. Jo? Je to tak? A zajímavý, jakou vliv má počasí. Počasí má neuvěřitelnou vliv na účast. Když je venku hezky, tak všichni jdou na pivo na zahrádku. A když je venku hnusně, tak lidi prostě zase nevylezou ven jako vůbec. Jo? Takže tyhle ty věci vám můžou, jako blbá kombinace tohohle z toho, co tu mám vypsáno, vám může tu účast opravdu snížit úplně brutálně na akci. Zažil jsem to mnohokrát a je to špatné. Publikum. Tak, co myslíte, že je naprosto nejhorší publikum, který můžete mít? Jak starý děti? Malí děti. Nejlepší přednášku, co jsem kdy měl, byla o 3D tisku pro 7letý děti. Nejlepší. Těm samým dětem už jsou teda odrostlejší, je to třída mý starší dcery, ta je ve 4., moje mladší je teďka ve 2., teď když bylo zatmění slunce, tak jsem přivezl dalekohled, řekl jsem, jak to funguje, děti koukali do dalekohledu, pozor, je to... Ano, filtr jsem tam měl a všechny děti měly očička.
Filtr jsem vyráběl den předtím a měl jsem na to fakt jako pěknou měl jsem tu astrofolii od těch Němců. Jako, takže neboj, prosím tě, všecko. Hele, kdybych tam filtr neměl, bylo by to na nově. 10 minut. Úplně nejlepší audience, co můžete mít, jsou malí děti. Nejhorší audience jsou středoškolský studenti ve vyšších ročnících a vysokoškolský studenti v nižších ročnících. Protože mají pocit, že jsou ty nejchytřejší na světě, sociální dovednosti blízký nule. A většinou tyhle lidi mají hrozný čas, jako se věnovat velmi úzce nějaký konkrétní věci. Takže oni nic jiného neznají, oni prostě znají tu svou konkrétní věc a na tý se furt točej, s tou vás furt pruděj. Jo. Na tohle si dávejte fakt bacha, to je hrozná audience. Lidi, prostě takový to, tak a co si myslíte o tom, nějaká otázka, všichni se děje. Jo. Publikum nespolupracujeme, tak, jo, tak prostě nepokládejte otázky. Interní označení žvanil je člověk, který, když se ho zeptáte otázku, tak on vám odpoví na co chce a odpovídá vám 10 minut. Jo. Chytrolíni to jsou ty studenti a pak jsou výborní obviňovači, že vaše vina je to, že jemu na jeho počítači nefunguje tenhle program. Jo, a to je schopen vám říct třikrát během přednášky, že to prostě, jak, proč ten program nefunguje. Říká, já to neprogramoval. Ne, to je vaše vina, hrozný. Tak, co s trémou? Tréma, to jde vyřešit tréninkem. Prosím vás, není dobrý moc chlastat před přednáškou. Buď nevstanete na tu přednášku, což jsem si vzpomněl na Davida Grudla. Davídek mi najmě, jsme jednou na jiné akci přednášeli spolu s Davidem, Davídek mi nevstal. No, je pravda, že jsme přitáhli ve dvě ráno a to pivo s tou medovinou bylo fakt silný. Jo, tak nevstal prostě. Ale stalo se mi to asi dvakrát tohle, že mi nevstal speaker. A pak jsem zažil, že speakři přitáhli v 6 ráno stahu. A ve 2 odpoledne vyhodila úplně běsná pokojská, ať už prostě táhnou. A oni na tu třetí přijeli včas, všecko dobrý, ale byli v takovém stavu, že nemohli stát moc ještě. Ale oni se nějak zmužili, tak se přidržovali toho pultíku, ani moc neupadli. To se nám stalo v Bratislavě tohle. Pokud máte trému, tak je dobrý si najít v místnosti někoho, kdo se dá označit jako kývač. Jste vy. To je člověk, když se na něj podíváte, tak on vám to nadšeně odkejvá. Blbý je, když se na vás podívá. To není kývač. No a pak jsou kamarádi. Já tady mám 4. No a ty buď jako vám pomůžou, jo, že vás jako podržej, že vám tu energii, že jo. A nebo vám tu přednášku jako úplně rozložej, že jo. A pak jsou taky hodní kamarádi, jako třeba s David Grudl, který vám nosí pivko na pódium a tak. A největší peklo je Twitter wall. Zažili jste, taky vy přednášíte vám to, a tady vám jdou tweety, že jo. A teď lidi se začnou na to koukat a smát se, teď nevíte, co se děje. Vy musíte přestat se přednášet a podívat se, co se děje na tom Twitteru. A tohle je věc, kterou si normálně nechávám vypínat. Pokud to je v místnosti, kde přednáším, tak to nechám vypnout. Ti lidi mají poslouchat mě a ne si číst tweety. Nebo ať se čtou prostě na mobilu. Časování. Mám ještě 5 minut. Veškerá chyba v času, že se nedodržuje čas, je chyba organizátora, nikoli vaše. Úplně fantastický to bylo na Barcampu v Ostravě. Tam jsem měl domluvenou půlhodinovou přednášku. Na místě mi oznámili, že budu mít jenom 15 minut, že dali ten blok, ještě jsem se rozdělil. Takže ve finále mi zbylo 6 minut. Hrozný. Už jsem tam nikdy nebyl. S tím časem, jako samozřejmě, pokud je to nějaká akce, tak se s tím organizátorem dá domluvit, že prostě třeba tu svoji přednášku zkrátíte nebo něco takového. Tohle z toho, vím, že na mě zkoušel na nějaký akci, kde jsme měli tu přednášku zaplacenou, jako jestli bych to nemohl zkrátit. Já jsem řekl, tak samozřejmě, že zkrátím. My jsme vám tady dali, já nevím, 60 tisíc za hodinu, mám to zkrátit o 20 minut. Takže vám dáme jenom 40 tisíc. Najednou jsem měl tu hodinu úplně celou pro sebe. Že? Jo. Pokud se moc krátcí nebo dlouzí, tak prostě musíte v tom umět nějak chodit. Je dobrý mít záložní slajdy. Ten záložní slajd můžete použít, když jste moc
krátcí, že to protáhnete, anebo ty slajdy na konci s nima počítáte, že je uděláte, že o ní budete mluvit, no ale pak to uřízněte, protože nakonec dáte ty nedůležité věci, o kterých jako nemusíte mluvit. Vy jsou tam tak jako pro strýčka příhodu. Obecně se říká, co slajd to minuta. Tak. Selhání techniky. Mít připraveno mnoho záložních řešení, jak se s tím vypořádat. A hlavně musíte být schopný dát přednášku úplně bez techniky. S tím mluvit bez techniky. A jen klidně si to vytisknout třeba z prezentaci na papíry, abyste se drželi nějaký osnovy, ale musíte být schopný tu přednášku dát bez techniky. Úplně. Blbý je, když to celý má být demo o Azure, ale i to jde. Tak, co se týče hlasu, tak je dobrý mít, jak jsem říkal, nějaký pití, protože vás nic studeného, to vám stáhne ten krk. Je potřeba to trénovat a takovouhle místnost, týhle velikosti, byste měli být schopný hodinu umluvit bez audiotechniky. Jo. Pokud víte, že máte s hlasem problém, většinou to mají lidi, kteří jsou menšího vzrůstu, protože vy, když vlastně mluvíte, tak to tělo, hlava prostě slouží v podstatě pro, když to hodně zjednoduším, jako reproduktor. Jo, podívejte se, jak jsou velký většina operních pěvců a pěvkyň. Jo, vlastně. Funguje to, fyziku ne. Já jsem chtěl říct neojebete, ale ono to jde říct asi slušně, že jo. Vlastně fyziku neojebete. Tak vlastně drobní lidi většinou mají slaboučký hlásek a to. Takže používat audiotechniku, je to jasný, naučit se s ní zacházet. Jo. O mikrofonech jsme mluvili. Pokud máte nějakou vadu řeči, tak to se odstraňuje leta. A pokud to není vaše profese vyloženě přednášet, tak se na to v podstatě nějak se s tím smiřte a vykašlete se na to, nebo opravdu budete leta chodit na logopedy, na trénování hlasu, jo, na nějakou rétoriku a tak dále. Vlastně trvá to strašně, strašně dlouho. Tak. Jak se zlepšovat? Jestli něco můžete udělat z tohohle, z toho, určitě se někdy natočte na přednášce a podívejte se na sebe, jak děsně vypadáte a hlavně, jak děsný máte hlas. Můj hlas, já ho znám úplně jinak, než ho slyšíte vy, protože část hlasu mi jde dutinama do ucha. Jo, hrůza. Co hodně pomůže, když máte šanci mluvit v zahraničí, protože připravit si přednášku v jazyce, který není váš mateřský jazyk, je výrazně, výrazně náročnější. Jo, tohle to byla věc, která mě strašně pomáhala. Když jsem byl v Microsoftu, jsem jezdil dělat akce do ciziny, zejména do Pobaltí a do Srbska, kde jsem mluvil anglicky, je to věc, která prostě vám hrozně, hrozně pomůže. Je to o přípravě, tu přípravu musíte si udělat potom mnohem detailnější, víc o tom přemýšlet. A přednáška, která vám v češtině trvá hodinu, v angličtině bude klidně o půl hodiny delší, protože mluvíte pomalejc, musíte víc o tom myslet, pokud samozřejmě nemáte naprosto perfektní angličtinu. Tak jo, a máme nějaký čas na otázky? Tak nějaký máme. Chcete se něco zeptat? Tak já tady začnu slečnou. Ne. A ještě... Ne, ještě prosím vás, tady tohle to doplním, je důležitá věc, aby tlumočník věděl, o čem budete mluvit a znal technický výrazy. Dát mu to předem. Naprosto souhlasím tady s tímhle, to děkuju. Není nic horšího, než když třeba to se nám stává, protože v Americe, když jsou velký akce, tak tam samozřejmě není tlumočení do angličtiny, ale je tam přepis pro hluchý. A když vidíte, co tam ty lidi, co tam prostě, to normálně se datluje rukama, tam prostě sedí někdo, kdo rychle píše. Jo, to není automat, to je prostě člověk. A když on nezná ty termíny technický, tak je to hrozný. Zná tlumočník vždycky musí dopředu vědět, o čem budete mluvit, aby se připravil na odborný výrazy, o kterých budete mluvit. A pokud vím, tak jsou třeba tlumočníci, kteří mají specializaci, já nevím, lékařství a tak dále. Jo. Rozhodně se vždycky domluvte s tlumočníkem. 100%. To nebylo průzení, to bylo velmi důležitý. Vzadu otázka. Já jsem
Člověk je, když člověk poprvé sám sebe slyší ze záznamu, tak je většinou překvapený, jak zní jeho hlas. Ne, člověk by měl vědět, jak zní ten jeho hlas, jak ho slyšejí lidi. Strašně těžko. Extrémně těžko. Jako změnu řečových vád, to trvá, nebo změnu intonace, výslovnosti, to trvá strašně dlouho. Moje žena dělá v PR, předtím pracovala v televizi Nova, kde vlastně četla zprávy, že máte prostě, kde vám nějaký video a zatím nějaký hlas mluví, který není vidět. Tak tohle moje žena dělala několik let a chodila, aby si zlepšila, protože měla problémy se sykavkama, tak prostě tohle z toho chodila se učit a dobře 3 roky jednou týdně na 2 hodiny, aby to prostě zlepšila. Jo, odstranit jednu řečovou vadu. Jo, s tím vlastně nic nejste, pokud nejste herci, tak a nemáte šanci to trénovat denodenně s nějakým lektorem, je to strašně problematický. Jo, 100% jo. Člověk by pak zjistí, že nějaký slovo říká moc často, říká se tomu výplně. Jo, to najednou zjistí, že tam je. A pak to funguje většinou tak, že člověk si řekne, hele, teď se soustředím na jednu věc a snaží se hledat během přednášky tu jednu věc, aby ji nepoužil. Ale musí hodně přednášet. Nejlepší na tohle jsou barcampy. Jo, dostat se na barcamp, pokud napíšete, jak být SEO ninjou, tak prostě lidi, jo, to chci vidět, že jo. Jo, vlastně barcampy, no. Tak máte velkou šanci se dostat na takovouhle akci a tam přednášet, jo. Je to potřeba pořád trénovat. Tak a tím jsem vyčerpal svůj čas. Díky.